Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dneska bych vám chtěl představit takovýhleho malýho šikovního pomocníčka, který se jmenuje Unipal Mini. Což znamená, dnešní díl je primárně pro fotografy a pro fotografy, co cestujou. Protože tohle, přátelé, i když to tak možná na první pohled nevypadá, je univerzální nabíječka na všechny ty divný akumulátory, co nám výrobci dodávají do foťáků. Těch důvodů, proč si tohle pořídit, může být několik. První důvod je, pokud máte víc různých foťáků, který mají víc různých baterek. Což znamená, že ke každý baterce musíte vést samostatnou nabíječku. Ty nabíječky jsou většinou obrovský, vyžadují další zásuvku, což v hotelích bývá občas problém sehnat dostatek zásuvek, takže ještě musíte vozit nějakého pěti psa, abyste to tam všechno namlátili. A je to crazy. Jo, bohužel se stává poměrně běžně, že i u stejné značky, když máte třeba dva foťáky, dvou modelových řad, tak jsou tam různé baterky, byť jsou podobné, tak mají třeba jenom o kousíček posunutý konektory nebo něco podobného. To tahle ta věc řeší velice elegantně, protože když se podíváte, tak jsou tady takový dva malý kovový zoubečky a máte tady dvě kolečka, kterýma vy vlastně nastavíte polohu těch zoubků a jejich rozteč, což je super. No a pak už jenom vezmete baterku, zasunete ji tam a vlastně tady přírazem těch dvířek zajistíte, aby seděla na svém místě. Což znamená, instalace baterky je velice jednoduchá, ta věc je neuvěřitelně lehká. Takže máte jednu nabíječku na různý typ baterek a je to otázka pár sekund, než jenom posunete ty dvě nabíjecí pacičky, aby vám to sedělo na správnou baterku. Druhý důvod, proč mít Unipal Mini, je to, že velice často já na svých cestách řeším to, že nechci nabíjet ze zásuvky. Buď jedu v autě a chtěl bych nabíjet z USBčka v autě, ať už z nějaký USBčkový nabíječky, nebo z USBčka, který má přímo to auto, nebo jste někde v divočině, já jsem teď zrovna v Outbacku v Austrálii, vzadu běží generátor, ale pravidelně vypadává, takže máte sebou powerbanku, je nabitá a její výstup je USBčko. No a to je obrovská výhoda této mršky, ona se totiž nabíjí z USBčka. Takže vezmete tuhle věc a připojíte to buď do univerzálního adaptéru, který máte na mobil, na tablet, nebo na počítač, nebo co máte a nepotřebujete extra zásuvku. Nebo vezmete powerbanku, připojíte a tady je vidět, že už svítí a začíná nabíjet. Takže můžete nabíjet z powerbanky. A nebo to zapojíte do auta, zatímco řídíte, tak vyrazíte. Koukám, že největší problém dnešního natáčení budou mouchy, za což se velice omlouvám. To tahle ta věc neřeší. V každém případě je to neuvěřitelně praktická záležitost. Já mám tady tu verzi, která se jmenuje Mini. Má ještě jednoho Unipala většího, který má v sobě powerbanku. Takže rovnou to připojíte a zároveň je to powerbanka, má to USBčka a zároveň to umí nabíjet ty baterky. Já už mám tolik powerbank, že mi to připadalo zbytečný, takže mám tady tu verzi mini, která je lehoučká. Je paradoxně stejně lehká jako nabíječka od Canonu k mému 7Dčku, ale umožňuje nabíjet z jakýhokoliv USBčka kdekoliv. Takže teď jsem to vyladil úplně k dokonalosti. Mám s sebou Hyperjuice nabíječku, kterou můžete, já nevím, získat jako dárek předplatnému iPureu. Pokud byste chtěli, tady dole v popisu je odkaz. A nebo k čemukoliv jinému, já mám Hyperjuice, který má 4 klasické USBčka, takže můžu nabíjet iPhone, můžu nabíjet Apple Watch, z USB-Cčka můžu nabíjet nový iPad, z dalšího USBčka můžu nabíjet starý iPad, a ještě jedno volný USBčko mám tady na nabíjení baterek, protože mám několik těch baterek a já je zase vybiju jednou za 3 dny. Takže to, že to nabíjí pomalu, protože to samozřejmě musí nabíjet pomalu, tyhle ty články se nabíjejí úplně nepochopitelně 3-4 hodiny, tak jak si to ten Canon představuje, tak to tak se stane a přes noc vždycky tu baterku nabiju. A od toho Hyperjuice mám jeden jediný kabel, který má koncovku s australské zásuvkou, prdnu to do zdi, a z jedné zásuvky dokážu nabít 5 zařízení, včetně baterek do foťáku, což je super. A to jsem zatím jiným způsobem nevyřešil. Takže přátelé, tohle je takový krátký video.
Pokud cestujete, tohle můžu vřele doporučit. Testuju to tady už druhý týden v Austrálii a zatím absolutně bez problémů. Zkoušeli jsme to s baterkama od Nikonu, od Canonu, od Sony. To, co jsem tady měl, tak zatím všechno šlo nabíjet. Nemůžu slíbit, že úplně jakýkoliv akumulátor půjde nabít, ale jakmile tady máte takhle jako plus minus, najdete si ten správný konektor a připojíte, tak by to bez problémů mělo fungovat. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, napište mi do diskuze. V okamžiku, kdy budu na nějakým signálu, protože tady máme mobilní simku, která funguje tam, kde je síť, tak velice rád odpovím. A určitě tohle není jediný fotografický téma, protože si tady focení v Austrálii neuvěřitelně užíváme a mám tady několik dalších věcí, které bych vám chtěl představit. Mějte se krásně a já jako správnej playboy jdu zabíjet mouchy, protože jsou neuvěřitelně otravní. Ahoj, čau.